Magistrát města Brna v letošním roce jako investor přistoupil k rozšíření Líšeňského hřbitova. O této akci se mluví už dlouhodobě od roku 2007 a nyní dochází k jeho realizaci. Z pohledu Líšně je tam velmi důležité, že dojde k vybudování nových parkovacích míst, že bude opraven stávající hřbitov, to znamená, že budou nové cesty, bude nové veřejné osvětlení, opraveny a vybudovány nové toalety, opravená obřadní síň a vznikne nově kolumbárium. Tyto požadavky dlouhodobě Líšeň zmiňovala na magistrátu města Brna a výsledkem je tedy, že bude opraven stávající hřbitov, ale součástí tohoto projektu se naplňují i potřeby města Brna, to znamená především potřeba mnohem více hrobových míst a rozšíření hřbitova. Nová část hřbitova bude mít samostatný vstup a hřbitov bude propojen přes stávající síť komunikace. To znamená, že budou dva vchody do nové části hřbitova a ten původní, který je na konečné zastávky 58. Termín dokončení od zahájení stavby je 275 dní od předání staveniště. Předání došlo začátkem listopadu, nicméně technologie neumožňují pracovat v zimě, tudíž se termín může natáhnout. Předpokládám, že hřbitov bude rozšířen, opraven na podzim příštího roku.